Jo, takže čaute lidi, víte, že máme druhý díl z Brookhavenu, takže tam ten měl neskutečný úspěch, taky vám za to děkuju. A co dělá? Halo, pane, odpovězte. Ježišu. Pane, tady děláte, co děláte? Vy jste bez nohy a bez hlavy, jako co to je? Budeme se asi muset říct, co je na... Neutíkej! Zdihá, jako co to je? Sake. Kopek zdihá, co to... Nechápem. Asi počít, jdeme do nemocnice s tebou. On zdihá, on chce na čukat auto. No, tak jdeme od toho. Já přijdu vám říct, co v dnešním díle vidíte. To ani já sám nevím, to je jedno. Prostě, co dělá? Spíš mi kazíš intro. Jdi pryč. Jdi. Já chci znovu jít do té nemocnice. Ale hlavně nevyskakuj. Proč zase vyskakuješ? Takže naším vůbec nevím, jak sem půjde, ale tu druhý díl a pěkně se užijte a na tomhle kanále už bude vycházet pouze Brookhaven, děkuju, takže to 26 už nebude platit, děkuju, ani jsem neviděl jinou video, by the way, a ty mi furt nejkáš intro, než, jestli se říkají, tak furt za mnou nezdrhej. Aha, on se myslí, že jsem Ronaldo, že úplně udělám síu. Já si ne. Protože já nejsem Ronaldo, neumím ani portugalsky, ani brazilsky, ani neumím doslovně síu, úplně realisticky. Jakoby umím síu, to umím snad každý. Ale neumím. Ježiši Kriste, já musím vypadnout, protože Ježiši Kriste. Jak jsem takhle malý a on je takhle vysoký, ty. Ale počkej ty obří. Co tam je napsaný? Projekt, jako co to znamená? A přesně nevím, a jdeme se napojit na zále 360. Dáme se mi počkat tady. Aha. Je tam lidi a když mi to natáčím sám, tak děkuju. Ale v tomhle kanálu bude vycházet pouze Brookhaven. A v dnešním díle jsem se uvěděl, že budeme penalizovat Beano. Spíše zále 360 a Beano. No já nevím, jak se teď jmenuje, to je jedno, a prostě nesmí nás vidět, takže tady to se oceníme, logika, protože mi se to taky, jakoby, k čemu nám to je jedno. To je naskytý nějaký místa, kamaj, a úplně nejdůležitější věc, spacák, který nemůžu doslovně najít. Mám to. Ne, tady to ne, taky musím se probuknout. Já nejsi žádný pěmný. Čekaj se, tady to se nepůjde, bum. Asi taky ne. Ježiš, se teď se taky. Já musím si tam, i když jsem tam dělala nejad. Rychle, kamaj číslo 1. Já jsem tam nastavit kamaj číslo 1. Jo, zapni se kompe. Kamaj číslo 1 nefunguje, děkuji, takže jsem koupil komp za 100 000 a on nefunguje. Počkej. No je dobré, kamaj. Ježišky, pomoc. To je na mě, co to je? No, normálně chtěl zautočit teda, co? Co chceš? Aha, taky tam napíšu hello, pokusím se si... Jo, to mě taky mohlo napnout. To je jedno.
Tady tam napíšu prostě. Jo, a lidi, tak to dá nevyšlo. Ježiško, jste byl na něj. Aha, to je jedno. Ale 360, ale tady ten dům je dobrý. Takže jako takový já se nebudu ani já pořídit. Takže rozhodně na něj nemám. Jo. Takže to je dobře. Ale keď tyhle videa by jsem chtěl dát miliona, tak dejte odběr. Já si dal family, když mi předtím dali family, co to je, tak je. To má najednou odhlášení, jako to. Tak. Já jestli něco, spíš něco jsem chtěl říct, to je jedno. To je nějaká dobrá místnost, ne? Jako to, tak se tam nedá probugnout. Bum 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 bum. Ne, bohužel nedá. Teď to si ne, vlastně to se nemůže odstranit. To se odstraní místo kompletně ani nefunguje. Jo. A sorry, to jsem nechtěl. Opravdu jsem to nechtěl a jestli mě nejde urážíte, že jako jsem neměl pravdu, jako toto. OK, my si jdeme zvedat činky, zatím pod víc. Sorry. Pojď, cvičit, pojď cvičit ještě víc, máš tam tebe taky ne, jakoby to, takže teď asi. Spaj. Obyčejte tady pasíkáme a cajka. Pojď, jestli to tam můžu, pojď. Nevidíte na tak no, pojď. Pěknou muziku, pojď. Pojď, já si to. Tak se musím střílet. A tady pojď, jako pěkně, nám pět, pak je takový jako pistol. Takže taky. Jestli to jako vidíte. Okay. Bacha lidi, a teď jakoby budu farmit totální audio. A já jsem si pořídil nový auto úplně, úplně luxusní lidi. Víte, jak se tady taká jmenuje, ani vám to neřeknu, děkuji.
Teďka ani já sám nevím, jak se jmenuje, tak to je jedno. A dneska přišel ten den, kdy si pořídím úplně nový auto, novou práci. A to není student drive. To jsem se dělal srandu, děkuji. To půjde jako je, takhle jako si je, to ani ne, jo, já jsem ptal. Ježíš, když se to jede, tak to se nebudu používat, protože bych se ještě přitom zranil, ale bych se něco zlomil. Jo, lidi, jo. Slyšíte dobře. To je moje nová kára. Vůbec nevím proč, ale dneska. Ježiš, jaký se on to ví, co to je za ty. Dneska budeme muset přijít a pojďte. Tak dnešní update se týká nového updateu, přesně tak. Jdeme si vyzkoušet zda, ještě tady to opravdu auta. A takže mi to, jo, děkujem. Jo, dobrý den neviditelný. To je jedno, já se konečně už to funguje. Všude, the drive, tak se tam budeme muset probugnout lidi. Je to tak, jsme tady lidi, vy tady mám, jo, tady není. A jak se teď jakoby dostanu vám to, bych jsem taky chtěl vidět. Já už jsem se dostal ven, děkuji. To bylo, jako co dělal nějaký zvuk, jako. Aha, tak já vlastně nemůžu jít skoro žádný auto. Děkuju. Děkuju pěkně. Vážím si toho. Opravdu jsem neskutečně hrdý. Dělám si srandu, budeme dneska řídit školní autobus. Ne, kecám, taxi. Let's go, taxi. A to jako. Dáme si ultimátní rychlost. Já nemůžu mít na víc než 55, takže prosím vás lidi, 50 stačí, nebo jsem ne. Jsem pak takhle vlíkom, ale jedem. Ježiš, se to úplně frší lidi. Bum. Tyvo, já už jsem takhle nabával plně auto. Kdo je tady to? Aha. Já musím tam asi dělat, to je bohužel. Když je tady nějaký pěsek, tak budeme přijet. Ne, keď sam musí si je nasypit do taxíku a nezdát mi. Nasyni. Když když tam on pěsek nastoupil, potom by zkoušel. Když se to je za pejska, a se ani nechce si vysvěkat. No to je. Co to bylo? Lidi, jestli vážně teď nějaký jede, jako se napil na naši, na family, pokud se kouknou lidi. Že to nebude možný. Jde, tak se asi najde jenom já děkuju. Lidi, takže tady to je konec videa, takže si mě takhle tím čau.